jsme probírali barvy. Jo, marnové body. Maruška nás tady trápila několikrát. Uvidíte, že jak to tady bude mít, že to není až tak úplně jednoduché, jako se s těmi marnovými body jak kdyby poprat, že tam těch informací je hodně. Nicméně, šedá je teorie a zelený je strom života, že my se dáme na takové cvičení, kde si ty marnové body krásně procvičíme. Je to možná jako rychlejší nebo příjemnější, než pro někoho mačkat ty marnové body, takže tady my budeme se soustředit hlavně na marvy, které jsou na chodidlech, ale můžeme si procitovat i třeba dolní končetiny na další část, tak jak já vám to budu říkat. V každém případě nejdříve si uděláme takové uvolňující cvičení, abyste si to trošku ozřejmili. Toto cvičení pochází vlastně z Tibetu a je to takový prapůvodce tai chi a je to vlastně nekonečná osmička. Takže my si dáme ruce v bok. Připomínám teda ta chodidla na šipku ramen a snažte se ta chodidla mít rovnoběžně. Oni vám budou postupně se budou takhle rozdávat ty špičky do šikma, ale sami ucítíte, že když je budete mít takhle tlačit, tak bude ta stimulace těch marek daleko intenzivnější, tak proto je to důležité. Tak a teďka, protože přitom je důležité mít takový postoj, když jste na tureckém záchodě, jo, takhle podsazenou pánem, takže my si zkusíme podsazovat pánem, nejdříve dopředu, jo, takže budeme podsazovat pánem dopředu. A já budu to učit. Raz, dva, tři, čtyři, dva, tři, čtyři, tři, dva, tři, čtyři, dva, tři, čtyři. Tak necháme podsazenou pánem dopředu, abychom si uvědomili ten pocit. A teďka budeme podsazovat pánem opačně, takže dozadu vystupovat zadek, jo? Raz, dva, tři, čtyři, dva, tři, čtyři, tři, dva, tři, čtyři, čtyři, dva, tři, čtyři. Tak, dobře. A teďka ještě jednou dopředu. Raz, dva, tři, čtyři, dva, tři, čtyři. Tak a teď všimejte, budete v tomto postoji, je to takový jako pro nás zvláštní postoj. Podsazená páne, mírně pokrčená kolena, stabilní postoj. Jo? Takhle vychází z toho i bojová umění, že je tenhle ten stabilní postoj. Teďka si ještě potřebujeme takhle vyhrnit hrudní páteř. Takže si představte, že jsme draci, tady máme odsazené, takhle si ho vytáhneme přes rameno. Takže si všichni takhle vytáhneme ty odsaz přes rameno a budeme ho vytahovat. Raz, dva, tři, čtyři, dva, tři, čtyři. A teď si dáme ruce takhle na stehna, čtyři prsty dopředu, palec dozadu. A zůstaneme v tomhle postoji přímo s kamením. A tohle je základní výchozí postoj pro nekonečnou osmičku. A teďka začneme kroužit. Začneme kroužit kroužky v kolenou, kdy jedno koleno dělá kroužek dovnitř a druhé se přidá dovnitř. Takže je to takový pohyb, když si to promítnete na podložku, tak je to vlastně princip nekonečná, ležatá osmička. Jo, takže soustředíme se na kolena, jedno koleno dovnitř a druhé koleno dovnitř. Kolena jdou proti sobě, jak kdyby, jo, nemůže to být takhle. Ne takhle, jo, ale takhle a takhle, jo. A soustředíme se přitom hlavně na ty kotníky a kolena, jo. Pohyb vychází z kotníku a z kolen, takže ne tímhle tím způsobem, jo, tohle to je elegantní, ale to není to cvičení, jo. Takže takhle to musíme mít stále podsazenou páne, stále mírně pokrčená kolena. Ta hrudní páteř nemusí být až tak moc vyhrbená, nicméně trošku je přihrbená. A kroužíme kroužek, jedno koleno dovnitř a druhé koleno dovnitř. Ono to samozřejmě chce trošku cviku, není to až tak úplně jednoduché, jak to vypadá na první pohled. Nicméně, až tady do toho cvičení proniknete, tak zjistíte, že to je opravdu velmi výživné cvičení na barvy. A takhle, když se snažíte kroužit tu nekonečnou osmičku, tak si můžeme říct si něco k těm barvám. Víte, že barvy jsou body, kde se stýká tělo s myslí a my můžeme ovlivňovat vlastně ty naše regulátory. A tím nějak pocit zdraví, spokojenosti, radosti v těle. Takže když si tyhle marmy se dají ovládat různými způsoby, jedním z těch způsobů je manupresura, že my na ně tlačíme nějakým způsobem, druhým způsobem je polévání olejem, že jako širodary třeba. Další způsob je možnost ovlivňovat marmy myšlenkama, no a poslední způsob je cvičením. Já jsem zvolil cvičení, protože cvičení je mi blízké.
Nedá se krásně soustředit na pálevka, to není vůbec potřeba. Takže je potřeba, aby ten pohyb, je to elegantní, ale není to správné cvičení nekonečného cvičky. Je, to svádí, vím to podle sebe, že to svádí na tu pánev, že takhle se to dělá lehčej, nicméně to cvičení musí vycházet z kotníků a z kolen. A taky zkuste si, když se soustředíte na ty kotníky, a zkuste se takhle podívat na to koleno, aby ten kroužek, který opisuje, přesahoval tu špičku, jo? Aby, jo? Takže pomaličku až takhle to snažte se vytlačit ty kotníky do strany co nejvíc. Vzpomeňte si, jak Pavel říkal, jak se tam někde v kouzi po tom nerovném terénu v nějakých těch horách masíroval krásně ty body, jo, ty vnitřní, vnější gulfů. Jo, tady se můžete krásně soustředit na ty gulfy, jo, tady krásně, když tam ty kotníky takhle protahujete, tak tam cítíte, jo. Takže určitě další marmy na nohách, jo, kšipra se tam taky určitě procvičí, je tam i kurča šira, jo, ta hrdá já. Jo, můžete se soustředit taky na lítko, že se zároveň drahá, určitě to tam taky cítíte, že se tam napíná. Ano, budeme na džáno, že na kolena. A nejbude na stehnách, jo, tam se dostaneme pak nahoru na ty lohy, tak šel se tam další. To je ta věda tady, vytápá, jo, buda, jo. Můžete si promítnout taky ty marmy, které jsou kolem páve, to znamená Kati Kataruna, tam je dál Kukundara, Nitamba, Parishvasambi, jo. Soustředíme se na tu pej, nebo tam máme basty, že jo, mezi sitkou kosti a pupkem, nábí. Hrdáju a tak můžete pokračovat po celém těle. Já to by zase hrdáj měl co mluvit, tak já už s tím přestanu. Nicméně, když si to uvědomíte, tak krásně se tady tyhle ty barvy pocvičují. Tak, takže to máme kroužky dovnitř, a vidíte, Manuška už se taky dostává, tak je to špičky od sebe, takže potřeba všichni zase srovnáme si ty špičky, aby byly rovnoběžně. Jo? No tak přirozeně se nám to rozjíždí, že to není pro nás přirozený postoj. Nicméně, když se zase dostaneme zpátky, rovnoběžně dáme ty chodidla, tak cítíme větší účinek. Tak teďka změníme směr pohybu kole, takže kroužky zevnitř ven, takže opačný směr pohybu. Jinak stále máme podsazenou pánev. Na to dbejte, aby byla pánev podsazena celou dobu. Tak holka se soustředí více na kotníky a na kolena. Bude nám tady předvádět dnešní tance. Ano, tenhle ten pohyb opačný je dosti nepřirozený a vím, že by to taky dalo velký problém. Nicméně víte, že je potřeba jako... To vynechávám při tvojom cíli. Já si myslím, že životní jednička by se s tím jako... To bude jako vyhnat věcí. Já si ještě povím, že už tam ho cvičila dost. Tady vidíte v praxi přesně, jak ta rovina 1,47 tam chybí, jako ta uzemněnost. A jako ona zase už tam někde, jako se tam někde... Jo, dostává nahoru někde, jak tu silu už vrhá nevhodným způsobem, bych řekl. A jak reší, a tak vláčik ten popraví nám, vyvolá nás. Takže děláme kroužky zevnitř. Monika to cítí velmi hezky, ale soustředí se taky na pánev více teda. Iveta. Jak já si to pletu, já se omlouvám. Já si na ta rámezení nepletu, to je to 1168. Tady je velmi elegantní, jako ty ženy do vyrobit elegantní házet to pánovi a osměvat ty muže, ale tady to, ta rostička, ta to cvičení je o jiném teda, jo, jako. Určitě, posiluje to, určitě to je prospěšné. Samozřejmě neostré bolesti, vždycky říkám neostrá bolest, ale jinak kolena jsou pokora, takže pokud máme problémy s kolenama, tak, aby já dlouho netrápil, takže ještě jednou na zpátek, když znáte, to je zlouží. Takže kroužky dovnitř, jako na začátku jsme začínali. Já už mám zprávat. Zkuste si ještě srovnat ty ta chodidla a už se budeme blížit malo do závěru. A pokud ještě někomu to jde, tak si může dát, jak se tady do oblasti toho pusu. A takhle můžeme si trošku zavřít oči, jestli vám to nebude dělat problém. A můžeme zkoušet jak kdyby procitovat nějaké ty energie, které nám proudí. Pokud to nekonečnou smyčku cítíme pravidelně, jo, po další dobu, tak už
cítíme i ten účinek, a tomu říkám meditace v pohybu, takže já v podstatě každý den pravidelně cvičím, jsou málo dní, kdy se nedostanu k rozcvičce, a když už nemám tolik času, tak udělám svou nekonečnou cvičku, teda já to dělám jako vždycky. Většinou každý den, protože to je otázka 10 minut, a i když cítím takovou neuzemněnost, tak tady při té rozcvičce se vždycky sklidním. Takže kdo nemá čas a stojí na zastávce autobusu, já myslím, že jsou to vybavení, tak, a teďka stačí, a my si zavřeme oči a soustředíme svoji pozornost na klouby, které jsme procvičili. Můžete si procitovat třeba ty barvy, ale já tady budu mluvit o kloubech, takže soustředíme se na klouby na prsty, na noha, v kotníci, v koleno, v píčky. Uvědomíme si klouby na prstech, na rukách, v zápěstí, loktech, ramenou. A uvědomíme si taky naši páteř, kostrč, křížovou kost, bederní páteř, dolní a horní hrudní páteř i peční páteř. A všude cítíme příjemné teplo, brnění, pulzace, oživujeme a ozdravujeme celé své tělo, každou svoji buňku, všechny tkáně, všechny orgány. A cítíme, jak tato nádherná léčivá energie stoupá celý tělem vzhůru a my rosteme s ní. Už jsme dorostli do mraku a rosteme ještě výš. V celém těle cítíme teplo a lehkost. Na hlavě cítíme chlad. Chlad, to je láska Boha. My se rozplýváme v této lásce. Zkrácíme pocit svého fyzického těla, cítíme pouze nekonečnost spojení s Bohem, s vesmírem, s naší planetou, matkou Zemi, s celým lidstvem. Jsem, jaký jsem. Moje mysl je láskyplná a harmonická. Mám se rád a jsem se sebou spokojený. Mohu být sám sebou. My se znášíme tím nekonečným vesmírem na vlnách lásky a harmonie, vyrovnanosti, klidu, míru, pokoje, z pocity blaženosti. Prostě jsme. Z těch nekonečných vesmírných dálek se vracíme zpátky. Zpátky na zemi. Zpátky do svého fyzického těla. Ale ty nádherné pocity, které jsme zažívali, se přinášíme sebou do svého každodenního, současného, všedního života. Jsme tady a teď. Hluboký nádech. Výdech. Otevřeme oči. Ještě si uděláme nádech. Děkuji vám. Takže tím jsem skončil.